Já. Co jsi zrobil? Co? Kamo, píčo? Takže jde prostě na stejnou stranu, co já. Já jsem dada se. Kamo, proč nespravuje jeho? Co mám dělat, kámo? Zajímavý fight, jako už nemám matrona. Dobrý, ty. Pepse nula. Čau, radost. Kamo, Martina, to fakt nevím. Chybu. Tak tady je taky nic, no když tady je vlastně retail, no to mám těžko říct. Kurva. Ha? OK. Zajímavé. Určitě bude nějaká lokace, ale jakož by mohla zase nejít retail. Po čtyřech rokách za hry. Třeba chodím do 8. třídy a češtinu umím lépe než ti. Okej, slimíko, jestli netrolíš, tak prosím tě, si jo, je v hlavu ozadí. Pojď, one versus one. Spíš na nás, bráško. Kolik vás tady jako je do píči? Na... Já ho nevidím, kam. Píčo, co to bylo? Kde je, kurva? To byl mega mall, no jak pořád byl rita, jako by, že jo? Ježiš, ty piča. Já to beru vážně, no jako jeb tu hlavu zeď, jo? V jakém kraji bydlíš, žiješ? Tak bydlím nebo žiju? Oh, kurva. OK, free. No já mám fyziku dvakrát týdně. A myslím, že už v třetí jako snad ani nemám už. Dobrý, vlezme to piče. Nevím, ta stará Jordan spolupráce byla lepší vedle mě. Ještě tam má zónu ten skunt, aha. Co? tak to bylo quick. To bylo quick bullet. Dva lidi, jo. Čo tohle už je docela OG skin, kámo, reálně. Nachoď nahoru. Ježiš, tady je to zahovnovaný. Red na to, je brain dead?
Tak to musíš jedit na ona, tak. Banger. Máme obrývače na fyziku. Žež, Ramirez vypíčená. Co dělá? Kam už to je hodně OG, kámo, ale prostě starý nouskyně ty kakot. Co? Počkej, co? Jež už bude mrtvej, kurva. Jebe ti. Čarové. Co je, kurva? Pingu, uklidni to. Ježiš, tady dál. Kolik máš jako pedu?